Dožinky Zlínského kraje se už staly nedílnou součástí kulturního, společenského, ale i folklorního života v Kroměříži. Jsou oslavou úrody, ukončení žní, ale i oslavou všech zemědělců z našeho regionu. Těm se sluší hlavně poděkovat za to, jak rozsáhlou škálu regionálních potravin nám servírují na naše stoly. To znamená, to je oslava, kterou si dnes připomínáme, to je jejich práce, kterou dneska oslavujeme. Je to společné dílo Kroměříže, Agrární komory a Zlínského kraje. Společně se už na tom dlouhodobě podílíme a byl bych moc rád, kdyby takovéto oslavy i do budoucna pokračovaly. Tak pro mě je to hlavně vyjádření respektu a úcty k tomu, co dělají zemědělci pro nás. Nejenom s krajinou, ale že nás vlastně živí, takže já to vždycky beru velmi, velmi, velmi osobně a považuji tento dar, tento svátek za jeden z nejdůležitějších, které bychom si v kraji připomínat měli. A Kroměříž je pro mě jedno z krásných míst našeho kraje. Samozřejmě nemůžu říct nejkrásnější, protože to by od hejtmana nebylo fér, ale už když jsem tady byl registrovaný za atletický klub AK Kroměříž. V 19 letech jsme běhali druhou ligu, takže Kroměříž znám dlouho. Mám tady řadu přátel a pokud se děje nějaká akce v Kroměříži, tak mile rád tady nejenom jako hejtman, ale i jako občan našeho kraje přijedu. Za mě neznám město, s kterým bychom nechtěli spolupracovat na kraji, takže mohu to potvrdit, že máme zájem spolupracovat s každým. Samozřejmě pokud teď vezmu nynější vedení, tak ta spolupráce je ještě na blížší úrovni, protože se známe se všemi lidmi a věřím, že to je ku prospěchu celé Kroměříže a tím pádem i našeho celého kraje.